těchto lesích se právě, my jsme tady jako speciální jednotka aligátorů, a v těchto lesích nás vlastně místní vesničani poprosili, aby jsme zlikvidovali místního predátora, tak my se jdeme na něj, no, vlastně tady všichni hrdinové, tady to je Boris, pokud běží znovu plý cestě a nafasuje ho nožem. Tak jdeme do něj. Hydro, krávo, jdeme. Doleva, kam utíkáš? Přesně tak, tam je tráva. Neboj se, kaž ty, ulovíme ho. Stavuju se zpátky. Tady, můžeme přejít? Zpátky, tady to nemáme prošlý. Vidíš, a tady budu odkrytej pěkně tady. Tady to je poslední, to jsi ty, jo? Dobrý. Jen abych viděl. Ne, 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 ty jsi poslední, já jdu s tebou. A zkouším svítit až... Jdeme, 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 stahujem kruh, já jde dopředu. Pojď, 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 pojď! Pojď tady, tady, svít na tu ulici, aby nepřeběhl přes ulici. Svít na tu ulici tady. Tady na tu ulici. Bacha, bacha, je vzadu, je vzadu. Dělej, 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 tamhle. Tady. Běžil jsem. Já kam svítím. Pětíču. To bylo těsný. Tady je bravo! Na hranici! Hydra nebo já?